bronzové medaile pro Českou republiku. A symbolicky zase jako první kapitán týmu Tomáš Rolínek. Letos to byla trochu jiná parta než před rokem. Loni se dostali do pozice outsiderů, ze které se vyškrábali až na vrchol. Letos naopak svými výkony v základní části považováni za největší favority. Možná o to byla hořčí ta semifinálová porážka od Švédů, ale bronzová medaile je sladkou tečkou za tímhle šampionátem, který se pro český tým odehrával v podstatě v domácím prostředí. I za tohle je potřeba poděkovat nejenom českým, ale i slovenským fanouškům. Nesetkali jsme se tady v podstatě s žádnými projevy od Slováků, že by nepřáli českému týmu. Naopak hovořili o českém týmu jako o bratrech. Naši bratia budou aspoň bojovat o medaile. Od chvíle, kdy opravdu domácí vypadli, tak Slováci tady fandili nám a celá ta atmosféra byla velice přátelská. Jakub Boráček. Tady určitě jeden z velkých hrdinů tohoto šampionátu a muž, na kterého se může český výběr spolehnout pro další sezony. Ondřej Pavelec. Když to tak vezmeme, tak to vychází přesně na olympijské hry do Soči, kde by Ondra Pavelec měl být hlavní hvězdou. Tam by to měly by to být jeho hry. No, Alojz Adamčík. Takhle zářil po většinu turnaje, až na ten jeden smutný večer pátek 13. kdy cítil, že se Švédskem to nebylo ono, že ten zápas prostě nevyšel. Dnes už znovu skvělý výkon. Útočníci čtvrté formace. Jirka Novotný, Petr Hubáček. Odvedli výbornou práci, odvedli přesně to, co se dá očekávat od čtvrtého útoku, to znamená, oni dokázali skvěle bránit a navíc oni se dokázali dostat do pásma soupeře, dokázali přenést hru na druhou stranu a první útok pak už naskakoval zase ve chvíli, kdy jsme měli moment, tempo hry. Bylo to přesně udělané, že každý měl svou roli v týmu a nikdo s ní nepohrdl, každý si ji snažil plnit a když se mluvil o čtvrtém útoku, oni tam nebyli o to, aby dávali goly, oni tam byli o to, aby unavili soupeře, aby dostali tým do tlaku a to přesně plnili. Slavomír Lenner a také šéf Českého svazu ledního hokeje a rituál, který se už stal zvykem, kdo neskáče, není Čech. Tak ještě ten bronzový talíř. Je to určitě skvělá tečka za touto sezonou. Ono se říká, nejdůležitější je vyhrát poslední zápas. Bronzová medaile, to je tým, který vyhrál. Paradoxně někdy trochu lepší než stříbro, protože stříbro získají ti, kteří prohráli souboj o zlato. Tam zůstává ta pachuť. Český tým zakončil sezonu skvělým vítězstvím nad Ruskem 7-4. Bronzová medaile. Moži, děkujeme.